Takže do, dobré odpoledne, děkuji, že jste tak krásném počasí se mnou v Libušeném sálu. Připomínám, že před rokem pršelo, takže byl důvod jít na prezentace. Tak a už, už máme puštěnou mu prezentaci. Já jsem si vybral uh, téma ochrany a zabezpečený přístup citlivým datům. Jo, tady je klikadlo. Spíš bych to chtěl pojmout edukativně. Já jsem, jmenuji uh, jméno je Filip Kolář já jsem uh, zodpovědný za obchod. Uh, v FPC v České republice. Se zeptám na úvod, kdo z vás, když stanete, tak do 20 minut se nepodíváte na svůj mobilní telefon? Tím chci říct, že dneska aplikace jsou pro všechny z nás, a nejenom pro nás, ale zejména pro organizace a nejenom, nejenom komerční instituce, ale samozřejmě i, i, i pro státní instituce velmi kritickou záležitost, a když nefungují tak v finále negenerujeme hodnotu. Nemůžou vaše aplikace používat vaši uživatele nebo koneckonců občané. Jsou to různé typy aplikací od, od e-mailů přes různé SaaS aplikace jako Salesforce nebo různé portály, které vy vystavujete vašim, vašim občanům nebo uživatelům. Jedná se tedy o webové aplikace. Vlastně každá aplikace, která je dostupná na internetu, je založena na protokolu HTTP, to znamená jedná se o webovou aplikaci. Tím, že webové aplikace jsou kritické, pro většinu institucí dokazuje i tento report. Společnost Verizon v Čechách, která není moc známa, ale je to jeden z největších amerických telkoproviderů, tak dělá každý rok průzkum. Um, jaká, jaké nástroje jsou nejčetnější pro získání citlivých dat při útocích? A plných 29 se jedná o útoky na webovou aplikaci. Ono to odpovídá i klasifikaci, kterou dělá OVASP. Pro ty, kteří neznáte OVASP, to je Open Web Application Security Project. Je to nezávislé združení. Které monitoruje nejčetnější útoky na webové aplikace. Můžete podívat na Wikipedii, vyleze vám tento seznam, krásný PDF. -ko. A právě když se podíváte na rok 2017, klasifikaci, tak v top 3 nejčetnějších útocích jsou právě narušení autentizace nebo nechtěné vystavení citlivých dat. Když se podíváte na rok 2013, tak Sensitive Data Exposure bylo na šestém místě a posunulo se za pět let na třetí místo. Těch titulků v novinách je spousta, neustále se plní novinové články o tom, jak došlo k tomu útoku a k tomu cizení citlivých dat a tak dále. Dál. Já, tam, já tam vidím jednu, jedné společný jmenovatel, a to je, že útočníci jdou po citlivých datech. A proč po citlivých datech? Protože právě citlivá data jdou speněžit. V tuto chvíli vlastně dneska na internetu mají hodnotu právě citlivá data. Dostupné na darkwebu a tak dále. Jinými slovy, e, webové aplikace jsou branami, jsou branou k vašim citlivým datům. Že vždycky za webovou aplikací máte nějaká, nějakou databázi. Jedná se o databázy uživatelů nebo zaměstnanců. Jo, je tam uživatelské jméno, heslo, jsou tam nějaké iniciály o tom uživateli, kam může přistupovat, jaké služby konzumuje. Jo, takže za každou webovou apku jsou citlivá data. Takže skutečně je klíčové se podívat, pokud chcete zmonitorovat všechny zranitelnosti vaší HTTP aplikace, tak je klíčové si ten application stack, bych to nazval, rozpadnout do nějakých komponentů, a v rámci těchto komponentů se podívat právě na zranitelnosti. Takže když půjdeme ze spoda, e, síťová úroveň nebo e, DNS. Um, e, DNSKO je dneska, že je to de facto telefonní seznam internetu, když vám nefunguje DNSKO, nefungují vaše služby. Když půjdeme výš, e, SSLKO, dneska vlastně komunikace mezi. Prohlížečem a aplikací je zašifrovaná tzv. TLS protokolem, aby někdo jiný do té komunikace neviděl. Ale pak jde, pak jde o to, jaké šifry jsou používané. Pokud zastaralé šifry, tak samozřejmě ta komunikace je náchylná k tomu, aby někdo odposlouchával. Tam doporučují na, na SSL Labs, a to je stránka, kde která vám udělá hodnocení vaší webové stránky. Jak moc je jak up-to-date z pohledu právě těch těch krypto, kryptografických algoritmů. Pak je další věc, kdo přistupuje k té aplikaci, jak zajistíte, zajistíte právě to, abyste oddělili nechtěné uživatele od chtěných. Jo, takže to je, to je další bod. A potom ta samotná aplikace. A tady už se dostáváme. Právě k rozpadu na konkrétní zranitelnosti, když se, když se podíváme od spoda, um, tak každá ta vrstva reprezentuje nějakou technologii, která je vhodná pro to, abyste se proti tento zranitelnostem chránili. Na síťové úrovni, síťový firewall, um, jo, může se jednat i třeba ochranu proti DDoS útokům, um, potom to může být load balancer pro, pro SSL, -ko, um, DNS, -ko, zase nějaký typ firewallu, Čím jdete výš, tak tím větší, log, tím větší sofistikovanost potřebujete. Když se bavíme právě o těch vyšších vrstvách, tak tady právě je klíčové se dívat na to, jestli to zařízení, které máte v síti, jestli je v souladu s OVASPem, jestli chrání proti zranitelnostem OWASPu. Typicky třeba svému cross-site request forgery. To zní to moc vědecky, ale e, není to nic jiného, než e, třeba vašemu operátorovi pošle e, útočník mail a v tom mailu bude link, který bude vypadat, že to je legitimní stránka, ale nebude to nic jiného, než že se spustí malware e, na počítači toho operátora, který je přilogovaný zrovna do, aplikaci, do aplikace, kterou, kterou je potřeba, kterou ten e, útočník chce hacknout, Jo? Tak to je právě cross-site request forgery. Tak. A tady jsme už u porovnání, jakým způsobem si poradí konkrétní platformy s konkrétními typu, typy zranitelnosti nebo útoků. Jsem tady na obecné úrovni. Nebavíme se o tom, jestli je to technologie F5 nebo technologie jiného výrobce. Bavíme se o tom, zase jedná o síťový firewall nebo IPS, nebo jestli se jedná o nějaký web aplikační firewall možná to vypadá moc jednoduše, ale skutečně tyto útoky, které jsou rozšířením o VASPu, tak ať už síťový firewall nebo IPSK nepořeší. Síťové firewally a IPSky fungují na bázi tzv. negativní security, což je vlastně na bázi signatur. Signatura popisuje nějaký typ útoku a pokud v tom provozu je ten útok identifikován nebo ta zranitelnost, tak dojde k zablokování té komunikaci. Takže to web aplikační firewall funguje na bázi se, pozitivní security. Nechci teď do detailu podívejte se na internet, co to konkrétně znamená, jo, ale skutečně e, webové aplikace je potřeba hodnotit e, e, každou zvlášť a každou, pro každou zvlášť udělat security plán. Tak a teď jsme už u F5. -ky. F5 je e, lídr v oblasti load balancingu, terminace SSL. Jsme lidé v oblasti web aplikačních firewallů. Máme více než stovku instalací v České republice. Mezi velké zákazníky patří i ministerstva, kraje. Takže v České republice máme hodně silnou základnu. Tady konkrétně, protože se bavíme o webové, webových aplikacích, tak tady je Gartner web aplikačních firewallů. A tady jde vidět, že v 5 je právě je v sektoru lídrů. Tak, kolik mám minut? Jo, výborně, 6 minut. Tak, a protože jsme lídr v oblasti web aplikačních firewallů, tak neustínáme na Vavřínech, ale neustále sledujeme trendy. A proto bych vám chtěl dneska ukázat, co jsou vlastně novinky, nebo jak, jak, jak hodnotíme situaci na security trhu. Boty, botnety, asi znáte, jsou to. Je to automatizovaná komunikace v rámci internetu. A budete se divit, kolem 50 veškeré internetové komunikace jsou botnety. To je automatizovaná komunikace. Zbylých 50 jsou skuteční reální uživatelé. Ovšem, ty, ty botnety můžou být škodlivé, můžou být dobré. Dobré, třeba Google typicky funguje na bázi botnetu. Jo? To je to vlastně um, to, co. Vám ve finále vyskočí v Google jako vyhledávač, tak to je, to je důsledek botnetu, ale toho dobrého. Ale pak je spousta špatných botnetů, které čmuchají, skenují, snaží se dostat do aplikací. Jo? Takže zase se vracíme k tomu, k tomu reportu Verizonu, který odhalil, že 77 všech útoků na webové aplikace bylo způsobeno botnety. A tady zase vlastně ta struktura těch útoků, které jsem ukazoval, tak ty začerveněné jsou důsledkem botnetů. Když hledáte účinnou ochranu vašich webových aplikací, je potřeba se dívat potom, jestli ten webový aplikační firewall má proaktivní ochranu bot proti botnetu. proti botnety. Zároveň s tím se pojí ochrana proti e, dosům, denial service vám možná něco říká, je to uh, uh, útok, který spočívá v tom, že útočník chce um, zastavit uh, dostupnost vaší služby. Že další prvek, který by měl uh, váš web aplikační firewall mít, je ochrana proti DOS útokům na sedmé vrstvě. Další uh, trend, který ale není žádnou novinkou, jsou DDoS útoky distributed denial of service, to znamená, máte x hnízd útoku, které, nebo x hnízd, které způsobí to, že vaše ze kterých je proveden útok a který způsobí, že vaše infrastruktura bude mimo službu. Ty útoky v čase rostou. Poslední v roce 2016 byl na úrovni 1,2 terabitu za sekundu. Dají se lehce objednat, to není žádný návod, ale Samozřejmě, dá se zaplatit kreditní kartou, <laughs> bitcoiny, nebo převodem z účtu. A další, další vlastností, která by neměla chybět na web aplikačním firewallu, je tzv. behaviorální DOS. Není to nic jiného, než že ten stroj je schopen tu komunikaci nějak klasifikovat a vytvářet dynamické signatury. Takže lépe si poradí s tím, aby ta vaše aplikace byla více dostupná. Posledním trendem je malware. Chytré statistiky tvrdí, že každý 131. e-mail obsahuje nějaký škodlivý malware. Co to malware je? Kliknete na nějakou na přílohu ve vašem mailu nebo kliknete na URL a ten vám nainstaluje do počítače nějaký, nějaký program, který má za cíl zjistit nějaká, třeba uživatelské jméno, heslo, které vy používáte do nějaké aplikace. Nebo vám může úplně zablokovat třeba přístup do počítače, pak je to Ransomware. To, co by zase nemělo chybět žádném web aplikačním firewallu, je ochrana počínaje koncovou stanicí. To, co naš, naše Vavka umí, náš web aplikační firewall je, že už v momentě, kdy uživatel vkládá uživatelské jméno a heslo do prohlížeče, řekněme na internetové bankovnictví, tak už v tom momentě ta komunikace je kryptovaná. Malware totiž často umí to, že vám do počítače nahraje takzvaný keylogger. Keylogger znamená, že uh, on odposlouchává úhozy vaší klávesnice. Ale teprve komunikace mezi browserem a mezi prohlížečem a, uh, a aplikací je šifrovaná. Nikoliv to, to samotné ťukání do klávesnice. Právě ta vavka by měla umět to, že už to samotné ťukání do klávesnice, vlastně to zadávání do webového prohlížeče, uh, už by měla být šifrovaná ta komunikace. Tak, a teď se vracíme zpátky k tomuto logickému rozpadu. Já jsem prošel vlastně ten tu horní část, to znamená, jak se chránit, jak chránit vaše webové aplikace proti e, pokročeným útokům. A poslední bod je, jak zajistit zabezpečený přístup. Tady bych se dotknul jedno, kon, jedné konkrétní zranitelnosti, a to je takzvaný credential, credential, Stuffing. To se zní to moc vědecky, ale není to nic jiného, než, a teď vám dám otázku, kolik z vás používá stejné uživatelské jméno a heslo napříč různými aplikacemi? Já třeba jo. <laughs> a to prá, toho právě zneužívají ú, útočníci. Oni, on, oni, pomocí různých sofistikovaných metod zjistí vaše uživatelské jméno a heslo, právě pokud nemáte ochranu, o kterou jsem s chvilkou zmiňoval, a potom se snaží pomocí brute force útoků nebo jiných útoků to aplikovat na jinou aplikaci, o který ví, že do které máte vy přístup. Jednou z metod, jak zajistit, je multifaktorová autentizace. To znamená, že pokud se uživatel hlásí do aplikace, musí třeba zadat pomocí sms k nějaký one-time password. A to je vše, co jsem vám chtěl říct, akorát jsem se vešel do času. Takže já děkuji mnohokrát za tadyhle ten exkurs. Vidíte, že podle přibývajících lidí to není téma, které by nikoho nezajímalo. Vždycky je takový indikátor, kolik lidí přichází a kolik odchází.